Když si zaplatím tvoje služby, co budu mít všechno v ceně? Naším standardem jsou právní a finanční servis, ocenění nemovitosti, focení a prezentace nemovitosti. A jak se vypočítává tvoje odměna? Vypočítává se buď procentuální částkou z kupní ceny, nebo předem domluvenou částkou fixní. Provize je vždycky splatná pouze v případě prodeje té nemovitosti. A takhle je to u všech? U všech bohužel ne. Najdou se společnosti, které vyžadují uhradit odměnu i za příležitost prodeji té nemovitosti, nikoliv za prodanou nemovitost. Budu potřebovat nějaké služby navíc? Nebudeš. V těch základních službách je vše, co je potřeba k úspěšnému prodeji nemovitosti. Pokud ale budeš potřebovat nějaké služby, samozřejmě není problém cokoliv zařídit. Takže třeba i zahradníka nebo nějakou rekonstrukci? Přesně tak. Prakticky si můžeš vymyslet cokoliv, jsme schopni zařídit, případně zprostředkovat. Perfektní. Tak pokud i vy chcete mít všechno v klidu a zařízené, zavolejte do Boček Reality. Jsou tu pro vás.